Zdravím vás. Šestiválec Biturbo 510 koní. Je to z roku 2020. 16 000 na je to. A pozor, z 0 na 100 za 4 vteřiny. Tohle to všechno jsou backdoorovcí údaje BMW X4 M Competition. Přátelé, stálo přes 3 miliony korun. A tady v Mototechně vám udělají financování na míru a budete ho mít o více než milion korun levněji. Doražte si pro ně. Maximálka 250. Ve výbavě má sportovní sedadla v kombinaci merino kůže a černé Alcantary, navigaci Profession s Apple CarPlay, konektivitou a head-up displejem, skvělý audiosystém Harman Kardon, adaptivní LED světlomety, šedou metalizou Domington Grey s lesklými černými Shadow Line doplňky, sportovní podvozek s perfektními jízdními vlastnostmi, krásná a agresivní 21 kola a za nimi obrovské brzdy s modrými třmeny, které tuhle bestii krotí. A ten zvuk, no prostě nádhera. Tahle kára je z roku 2020, má jenom 16 000 km najeto, je v plné tovární záruce BMW a má předplacený 5letý servis inkluziv. Nová stála přes 3 miliony, v Mototechně ji můžete mít i hned a bez čekání s financováním na míru o více než milion levněji. A to se vyplatí, protože jízda s touhle károu je fakt zážitek.